Čauky, Nelinko. Tak kam nás to vemeš dneska? Na Jump Area. Jump Area. Jmenuje se to Area D, viď? A je to u nás v Plzni. A co tady všechno mají? Velký klouzačky, veď? Tady ta modrá klouzačka je nejlepší asi, veď, zatím. Pak je tady takový hrad a tam vzadu jsou trampolíny, to nám Nelenka určitě taky potom ukáže, veď, Neli? Cože jsi říkala? Že si vylezu tam a sklouznu se. No tak masti. A my jsme tady dneska úplně první, protože Nelenka už se nemohla dočkat. Tak jsme vyrazili. Oni otvírají ve Všedníny ve 2. A teď jsou asi za 2 minuty 2. To si dojela tam pěkně daleko. A už nás pustili dovnitř a jsme tady úplně první, veď? Tak pojď nám ukázat ty trampošky. Ty jsi vychechtaná, to se ti líbí, veď? Hele, tady něco pro Daníka. Nějaký závodní stroje. No teda nejsi už na to trochu velká. Tady píšou, že to je od 0 do 6 let. Je mi 6. Je ti 6, viď? Já myslím, že až se do nich probudí, tak tady se mu bude líbit. Hele, malý kolotoč, velký Lego. Jdeme na co? Na tu trampošku. No jasně, tak pojď. To víš, autíčka. Co myslíš, že se Daníkovi bude líbit úplně nejvíc? Já myslím, že všechno, kde budeš ty. Jo, klouže to hodně, tak já to taky zkusím. Už jsem tady taky. A pamatuješ si, jak tam byl ten bazén s těma kostkama tam vzadu? Tak tam doskáčeme. Hop, hop, hop. A jsem tu. No ty jsi tam zaplula teda. A jak se teď dostaneš ven? Pomoc, jen pojď, jen pojď. Cože? Slíkají se ti gatě. Tak ty tam nenech, to bys tady musel skákat ve spodňárech potom. A oni to tady už nějak rozdělili. Dřív totiž tady byl záchod a šlo se do toho fitka novýho, veď? Tam bylo fitness centrum. Se tam pak koukneme. No ale je to paráda, takový velký centrum a Nelenka to má sama pro sebe. Jsme tady 5 minut a ty už spocenáš na zadnici, viď? Tak polez, ty lenochu. Co nám ještě předvedeš? Nebo tě necháme chvilku odpočinout? Ne? A co umíš na té velké trampošce? Kleknout, sednout a stoupnout. A zvládneš to i tady na tý? Tak schválně. Dobrý. Tak my tě necháme chvíli trénovat a pak nám ukážeš ty nejlepší kousky, co se tady naučila. Jo? Tak za chvíli zase. Co to máte za hru, Neli? No co to máte za hru? 3-0. 3-0? Já se nemůžu dotknout jeho míče a on se nemůže dotknout ten jeho. No vypadá to jako pěkný záhul, viď? Jo, protože on se vyhrává. Change. Jo, on měl větší míč než ty. No. Tak to se podíváme teda na to, jak to hrajete.
Musíš střílet, Nelly, střílej. Ale on to přeskočí, víš? Tak to jo. Teď, střílej. Já mu vemu míč, střílej, střílej. Dobrý. A kde máme Nelinku? Tamhle. Čau, tak jeď. Kam běžíš? Jo, tak jo. Ajaj. Holčička se bojí jít dolů. Tak jeď, Nelly, čekáme tu na tebe. Tak a Nelinka přijde zase tady tudy. Tak jí dáme chvilku času, než se tam tudy probojuje. Už jenom kousek, Nelly. Co, je to fuška? Vypadá to opravdu složitě. Já jsem to měla jednodušší, já jsem šla jenom po schůdkách. Ty jsi jak to, jak pavouk, jak Spiderman. Se tam proplejtáš pavučinama. No tak pojď. Čauky. Tak já se tady vypasuju, protože jsem si zalezla do takové roury. Tak pojď, ty pavoučí ženo. Jsi v cíli. Došly síly. Tamhle se mrskají nějaký nožičky. A bav Nelly. Au. Si tady natlačil zadek. Taková natloukávačka. Ale je tady teda vyžití spousta. Jsem ti v patách. Jsi jak pejsek. Mami, pojď si spát se mnou. No jasně, jedem. Tak svištíme. Jsi rychlá, mě to nějak neklouže v těch džínách. Ty jsi jak závodník. Tak pojeď. Ne, ty mě srazíš. Zdrhám. To je závodník. Teď jsem měla chvíli strach, že mě podkopneš nohy teda. A dej si sklouznout sem? Klouže to? Tobě dochází síly. Počkej, až se ti zbudí Daník, to bude něco. Tak a nějaká závodnice už je na dráze. Tak jedem. 3, 2, 1, teď. Tady máme nějakou stavitelku. Teda, to už si postavila hodně. To byl nějaký baráček, viď? Kde se ti zatím líbilo nejvíc? Jste úplně uřícený, viď? Ještě tady máš vlastně tu tvoji kamarádku, viď? Tak potom uděláme nějaký video i s Johankou. A trošku byste si měli taky odpočinout. Jsi úplně spocená. Proto tady teďko stavíš?
koukám, že už tu mám 2 stavitelky. Čau Johanko. Ahoj Nelly, tebe už jsme viděli. Ale Johanku jsme ještě neviděli. Tak jdete doplnit baterky, jdete si dát nějakou ňamku. Tak já si skočím ještě pro peněženku a sejdeme se u dortu, jo? A když jsem šla pro peněženku, tak se nám vzbudil další malý stavitel. Čau Daníku. Už jsi viděl ten Segry baráček? Řekni, teď mi zrovna nezajímá baráček, teď vidím velkou skluzavku. Jo, Daníku, tam budeš dělat, clouzy. Jdem se podívat na ten Segry domeček z lega. Řekni, já jsem se tady úplně ztratil. On chce jít znovu, aha. On se musí ještě rozkoukat. Vidím vás, mlsounky. Člověk se na chvíli otočí za Daníkem. O, to je zamlžen zevnitř, viď? Zvenku. Tak to jsem zvědavá, jaký dortíček si vyberete teda. Já mám Který? Jahodovej? A co Nelinka? To vypadá dobře s tou bílou čokoládou. Ten první jahodovej a ten čokoládový. Daníku, ty si objevil Segry domeček, viď? A to nevíš, že Segra tam má ňaminy? Víš, že Segra tam má ňaminku? Ale tamhle vzadu už se cpe. Jdeš se tam podívat? Ten neví kam dřív, viď? Jo, na trampolíny velký. Máš to dobrý? Jo. Zavolám Daníka, ať taky přijde ochutnat. Ne, máš strach, by ti to celý rozpatlal po talířku, veď? Daníku, kde paseš? Daníku. Co ty, rošťáku? Jdeš na pizzu? Co? Jdeš... Ojej, to byl fofr, že si skoro zakop. Řekni pizzu, tu já miluju, už běžím. Tady je pizza, Daníku, pro tebe. Tady. Na stolečku, dáš hačí? Jo. Co, Daníku, dortík je lepší než pizza, viď? Řekni, Segro, přidej. No ty máš radost, Nelly, že ti to všechno sní, viď? Jo, dej si taky, Nelly. Musíte se střídat, jinak ti nic nezbyde. Tak mu už nedávej. Ojojoj, Daníku, slyšel jsi to, prý už nemá dávat. Nějaký 2 závodnice se mi tam připravujou. No tak pojďte, 3, 2, 1, teď. Teda, na těch mikinách vám to fakt sviští. A my jdeme To pojedete taky na mikině? Jsem zvědavá, jestli to tady dole ubrzdíte. Tak pojďte. Dobrý. Tak to je sranda, viď, Daníku? No, jste pořádně dobili baterky. Dobrý? A to by si se mohla bouchnout do hlavy. Další závodník. Tak pojeďte. Co, sranda? A jdeme znova. Tak co, líbilo? Ještě? No, tak to budeš muset celý den jezdit asi, Nelly. Co, Daníku, taky tě vzali na trampolíny konečně?
No teda, ta tě smetla, viď? Daník viděl, jak skáčeš ty, tak chce taky skákat stejně. Ale klouže mu to. Řekni, jako ségra budu skákat. A bác. Tak Daníku, zaskákej pořádně. Uděláš hop, hop, hop. Řekni, já jdu vedle. To vypadá, že Daník už odchází. Daníku, ručičku, tam uděláš bác. Tak čau, ségro. My prej odcházíme. Daníku, kam jdeme? Veď nás. Jo, takhle, sem to půjdem prozkoumat. Tak jdem. No jo, tady je taková skluzavka pro prcky, tak pojď. A tady projdeme takovým strašidelným bludištěm. A vylezeme nahoru. Co? Ty to radši vezmeš tady tudy. To ti bude klouzat a mě taky, musíme mít ponožky totiž. A kam nám zdrhle ta ségra? Oni šli zase na ten velký nafukovací hrad. Tak pojeď! Vezmeš Daníka? Daníku, on už je na schodech asi. Co tady je? Co? Já tě neslyším. Až potom odejdou, dobře, tak jo. Prej tam skáčou, Daníku, tak my budeme jezdit na motorce. Já jsem stačila udržet. Jo, takhle. Jo, já už to vidím, jak tam skáčou, že by Daník mohl spadnout z těch schůdků, veď? Ale teď jsou zrovna docela hodný, a oni neskáčou moc. Daníku, pojď. Daník taky skáče. Pojď sem, ať tě tam nepřejedou. Takhle, hop. No co ses to naučil? Tak, počkáme tady na ségru dole, ona tě potom sveze. A nebo jdeš tady na tu druhou modrou. Hele, teď pojede ségra s Johankou. Tak pojeď, čekáme tu na tebe. Jo, ty máš takový auto. No teda. To je pořádný. Tak jdu za váma, holky. Ajaj, jdeš vyhazovat míčky ven? Ty jsi lumpík. Ruku, mámo. Hop. Pojď, já ho budu chytat. Bác, tady někdo spadnul. Tebe by u kolotočů platili zlatem. Kdyby jsi jim takhle tam točila dětičky, tak to by si byla nejlepší pracovník roku asi. Tak řekni, Daník už je na startu. Tak jedem. No, líbí se mu to. To jsem myslela, že bude vystupovat.
Čau prdělíne, ze čtvrtky zavíraj. Boxerský kurz. No, na vás si nikdo asi nepřijde. No, tak si toto ještě užijte a za chvíli na vás houknu a jdeme dom. Jo, ale ty jsi to vzala vážně těch posledních 15 minut, ne? Trénink naplno. No, já myslím, že když půjdu s tebou, tak se nemusím ničeho bát. To by nás nikdo nepřepadl. Si představujete, že to je nějaký nepřítel, ne? A kdo to je, Nelly? Máš někoho konkrétního? Já Štěpána. A kdo je Štěpán? Můžeš ze školy. A asi tě hodně zlobí, co? A nebo Nazara. Nazara, jo? To je divný jméno. Kde je Nazara? Z Ukrajiny. Jo, takhle. A co ty, Nelly? Máš taky někoho? Někoho, kdo tě štve? Kdo? Tak to je dobře. Když si nemůžeš vzpomenout, tak asi jsou všichni hodní. Tak kdo? Nýman? Iman. Jo, to je lumpík, veď. To je tvůj spolužák taky. No prostě ty spolužáci zlobí, no. Takhle bys mu nakopala. Chudák. To ať se ty kluci začnou třást teda. Až vás potkají ve škole, aby vás nenaštvali. Máme tu restauraci u Daníka. Čau, ségro, co si u nás dáš? Daníku, připravíš něco pro ségru? Jo, řekni, já tady máme ledničku takovou, to je pěkný. Lednička je trochu prázdná, asi jsme všechno snědli. Tak poslední sklouznutí, Nelly, pojď. A jdeme dom, veď? Tak zase v příštím videu se uvidíme. S Johonkou se vlastně neuvidíme. S Johonkou zase příště, až přiletíme, veď? Tak papa, holky, ahoj. To je teda smutek.